Infocentrum Hradec Králové má za sebou rok existence. Budu se ptát na to, co se povedlo za ten uplynulý rok a jak jste se, nebo jak se vaše aktivity vlastně posunuly nebo vyvinuly. Tak my jsme ten náš provoz tady nastavili tak, že organizujeme každý měsíc výstavu v naší galerii, kterou jsme pojmenovali Suterén, neboť se nachází v suterénu. Výstavy mají veliký úspěch, nestíháme ani zaplnit tu poptávku, která je. A pokud bych mohla návštěvníky pozvat, tak bych je pozvala na lednovou výstavu, na výstavu Czech Press Photo, kterou by jsme sem k nám do infocentra chtěli přilákat ještě víc návštěvníků a ukázat jim právě to, že kromě běžných služeb, které tady jsou úplnou samozřejmostí, že se tady koupí vstupenky, jízdenky, teďka jsme nově zařadili do prodeje kromě vstupenek na hokej, ještě vstupenky na fotbal, takže to má velký úspěch. Takže kromě těch běžných služeb bychom chtěli, aby sem chodili i na ty výstavy. Tak. Budeme se dívat i dopředu s nějakým výhledem. Vlastně máte nějakou vizi nebo něco, co předložíte návštěvníkům v nějaké nové alternativě nebo na co se chystáte v tom následujícím období? Tak jak už jsem říkala, my bychom chtěli hlavně pozvat na tu lednovou výstavu, ale myslím, že moc příjemná akce bude i prosincový křest knížky paní Ponerové, která u nás bude mít jednak křest knížky pro děti, kterou připravuje ve spolupráci s městskými lesy. A následovat bude i výstava, protože ona jak se zabývá i má i kroužek pro děti, kteří kreslí, tak ty její svěřenci tady budou mít výstavu, která bude právě směřovat také k té knížce. Takže to bude prosinec, v lednu to Czech Press Photo, dál to budou spousta dalších výstav. My od začátku našeho fungování tady, jak jsem říkala, začali jsme tím, že jsme nastavili systém každý měsíc nová výstava, nastartovali jsme i autorská čtení, různé besedy. Velmi oblíbené je akce, která probíhá každou středu, a to je bezplatná právní poradna. Lidé k nám mohou přijít vždycky mezi 13. a 17. hodinou a v zázemí infocentra jsou právníci, kteří jim poradí, pokud mají nějaký problém. Ta služba je bezplatná, což je velmi příjemné, protože spoustě lidí to vyřeší nemalý problém. Co se týká klientely za ten uplynulý rok, dokázali jste si udělat nějaký obrázek o tom, kdo vlastně infocentrum navštěvuje, i třeba co se týká věkové struktury? My jsme se od začátku infocentra jsme evidovali naši návštěvnost, protože nás to velmi zajímalo. Můžu říct, že nás za ten první rok fungování navštívilo přes 50 tisíc lidí, což je moc příjemné číslo a jsem ráda, že sem lidi si tu cestu k nám našli. Chodí k nám široká skupina lidí, ať to jsou děti, kteří se k nám chodí dobíjet městskou kartu, teďka i pánové, kteří si chodí pro vstupenky na ten fotbal nebo hokej, lidé chodí kupovat vstupenky na koncerty. Je to od těch nejmenších až po ty úplně nejstarší. Řekla bych, že víc sem k nám chodí lidé tak 40+, ale my bychom právě rádi, díky tomu, že tady je třeba volná wifina, tak bylo bychom rádi, kdyby to spousta těch, i těch mladších vědělo, že kromě té wifiny, na kterou bychom rádi tady i nalákali a pozvali sem, aby sem chodili i do té galerie, ale můžu zatím říct, že chodí spíš starší lidé, ta mládež úplně ne. Možná ještě je příjemné to, že se k nám naučili chodit paní učitelky s dětmi, když jde i třeba mateřská školka nebo škola, první stupeň základní školy, když jdou na prohlídku města nebo jenom kolem nás procházejí, tak se tady zastaví. Jsme rádi, že paní učitelky děti k tomu vedou, aby se naučili ten prostor tady znát. Jim vysvětlujeme, proč tady jsme. Někdy děti jdou třeba ze školy venku, prší, takový se tady zastaví, sedí tady, jedí svačinu, píšou si úkoly. Tak to jsme rádi, že jsme takový útočiště pro ty děti tady v centru města. Děkuji za rozhovor, ať se vám daří i v tom následujícím období. Taky děkuji.